super! Kusenko, to šikulka. Bolo šílený. Dobrý. A dobře to krosíš, jako hustě. To nebylo záměrně, sorry. Sorry. Ty nemoc vysoko to teď. Dobrý, dobrý. Já jsem to moc rozkrosila. Počkej, já už nechci. Co? To nevadí. Takže uvidím, když tam mám ruku? Jo, jo, určitě, půjdem koupit ty, ten foťák. A pak přijedeme a tam se rozbalíme a naučíme se s ním, ne? Ty vlasy koupí. Kupuje teďka hároš. Máme jít sám nebo jedeš?